Šrak Technik pořádal své tradiční informační dny. Co se letos účastníci mohli dozvědět? Osm měst po celé České republice, setkání odborníků i široké veřejnosti z oblasti elektrotechniky, odborné přednášky a diskuze nad aktuálními tématy. Tak lze charakterizovat informační dny Šrak Technik. Pro účastníky byla mimo přednášek připravená i praktická ukázka produktů, včetně demo vzoru inteligentního ovládání Šrak at Home. Diskuze se vedla také neustále kolem provedení stmívačů a plošných spínačů z produktové řady Vizio, a to jak o přestávkách, tak i šepotem při prezentaci. Přednáškových témat bylo ale daleko více. Patřily do nich i záložní zdroje pro malé kanceláře, centrála nouzového osvětlení nebo výkonové jističe Šrak. Celkem šlo o 13 témat. Celé turné se neslo v přátelské a příjemné atmosféře, která korespondovala s kvalitním zázemím, které zajišťoval řetězec hotelu Clarion. Pokud jste vše nestihli nebo si chcete některé informace připomenout, můžete všechny prezentace stáhnout na www.šrak.cz.